Ahoj, ahoj, vítám tě tady u videa. Vyjádření k tomu týmu, co jsem vám slíbil, tak vám to tady teď natočím, řeknu, o co jde. Je to vlastně nově vznikající tým, Reynoci Racing Team, a kde vlastně budou Reynočice a Reynoci. Hledáme i klidně mladé, nebo klidně i ženy, to je úplně jedno. O co tady jde? Jo, tak vám to tady vysvětlím. Jsem tam zatím jakože já, a už se mi jako přihlásilo nějakých 6, 5, 6, 7 jezdců, že by to taky chtělo, jo. O co jde teda? První varianta je, že by se vybrali jeden, dva jezdci, ti by se podpořili vlastně dresem, licencí, slevama na kolo, na díly, merchem, jo. Dostali by nějaký know-how, aby se mohli zrychlovat, že by se jim poradilo stopy, to, co jsem nazbíral za 16 let, tak by se to vlastně, by se rychleji prostě posunuli dál. Jo, nějaká pomoc, lehká, nějaký ten servis, možná doprava nějaká na závody, uvidíme, jak to bude, kolik se sežene sponzorů a tak dále. Jo, na YouTube můžete být, to jsme řekli, know-how, zlepšuješ se, mistrák můžeme vyhrát, jo, zase budou nějaké ti sponzořit, na to budou víc slyšet. Uvidíme, uvidíme, jak toto. Nějaké společné tréninky, jo, i mimo závody, takže toto je jedna varianta, že se vybere se vlastně tady toto. Pak je druhá varianta, že kdo chce, tak může mi napsat, dám tam číslo, WhatsApp skupinu a můžete mi napsat a tam vlastně kdo chce, tak se mu udělá dres se jménem zhruba 1000 korun. Bude stát buď bílý nebo černý, asi obě dvě varianty a si každý vybere a dám se k tomu nálepky a prostě může jezdit za Reynoky, jo. Takže toto bych jako, kdo by chtěl, tak se mu vystaví licence, ale nemusí, jo. Že se jako vytvoří nějaká taková komunita, klub, jo. Pak jestli se to rozdělí na Ačko, Bčko, to ještě nevím. To je teď takové rychlé jenom info k tomu. Teď mi přišel někdo do obchodu, pak to dotočím. Jsem zpět, prodal jsem dekoraci za mnou. Pecka. Takže to byla jedna varianta, pak jestli to, teď nevím, co tam mluvil jsem, ale pak je varianta, jestli to rozdělit do A a B. Jo. Pokud by pak byli sponzoři, tak by se proplácelo nějaké startovné, uvidíme, jak to bude, nebo nějaké cestáky, uvidíme všechno, jak by to vzniklo. Jo, pak kdyby byly výsledky, tak zase nějaké odměny, nějaká je ta motivace a tak dále. Chci vytvořit jakože WhatsApp skupinu, tam kdo by měl zájem, tak si jakože napíšeme a mezi sebou, že se to udělá a Reynoci Racing Team skupinu a kdo by chtěl závodit za ten tým, takže se tam vlastně spojíme a dohodneme co a jak, jako velikost dresu a návrhy tam budou a že si každý vybere a tak něco. Něco k tomu. Jo, takže uvidíme, jak to všechno bude. Pokud se chcete něco zeptat, napište mi to dole do komentáře, nebo dám tam telefonní číslo, na WhatsApp mi napište a něco vymyslíme. Jo, uvidíme, kolik se sežene sponzorů a jak to půjde. No. A pak jsem se ještě bavil s Láďou Srdenským, do Rider, že bychom na jaře udělali kemp. A bylo by to takové příprava na sezonu, psychika, styl jízdy, postoj na kole, nějaký trénink, nějaké chystání kola, MH suspension by tam mohl být, jo, nastavení tlumičů, GC bike nastavení, nebo uvidíme jak to, že by to bylo nějak možná tak spojené. To je ve hvězdách, ale pár lidí mi psalo, že by to chtělo, tak mě to napadlo, že to prostě bychom udělali.
Pak vlastně mechanik Satan by možná chtěl jezdit i na závody, nějaký servis by tam byl. Uvidíme, jak to všechno, depo by se nějak postavilo. Uvidíme, jak to všechno, kdo jak bude chtít jezdit a tak dále. Jo? Takže toto. Na tom kempu by se řešilo prostě nějaká i ta psychika a nastavení té hlavy na ty závody a jak se zlepšit a co dělá, dá zimní přípravu a letní přípravu, prostě to tak nějakým způsobem probrat. Kdo jak bude chtít, aby se vám vlastně zlepšili skills, aby se rychlejš posunuli dál, nebo jako když jsem já byl mladý, jsem měl 13, 14, když si na všechno přicházíš sám, tak ti to strašně dlouho trvá, děláš strašně malé pokroky a když ti to pak někdo řekne zkušený, tak prostě vystřelíš raketově a netrápíš se prostě na tom, jo? Takže toto bylo k tomu a toto bylo k tomu, tak nějak jsem to chtěl zhrnout a uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Není to úplně pro mě full time job, takže tak nějak zlehka. První rok a uvidíme, co se z toho vyvrbí. Takže díky za pozornost, mějte se krásně, ať se daří. Ahoj!